vážení sám hravě zastanu, vezmu si na pomoc vitanu. Polévky a knedlík sáčku, rajský protlak na omáčku, co jen si zamánu. Práce bude jistě zbytečné, kdo zná těsto vinný baječné. Do hrnce dám hodně vody, ze špagety si strojím hodně, jsou prostě báječné. Co dělám? No, hledám tady zásady stolní etikety. Protože, Ladi, dnes k nám přijde na návštěvu jeden zasloužilý host a jeden národní host. Já vlastně vůbec nevím, co jim mám nabídnout první, co druhý, co jim mám ukázat napřed, co potom. No, prosím tě, Zdeničko, jaká pak stolní etiketa, jaká pak pravidla. Vařit přijde Eva Pilarová. No a jako bavič má přijít Miloš Kopecký a ten je schopen přijít na návštěvu i... No, podívej se. Koukáš, babi, co? Na novou módu. Jo, to se teď bude nosit, ale jenom do společnosti. Hele, SMB. Jestli pak je to dovolen jezdit v županu v autě. Na to asi vyhláška zapomněla. Zelená. Jo, jdem. Co to bylo? Promiň, já jsem asi pustil rychle spojku. Co to je za úděsný zvuk? Tak to je starter. To si spravíš potom teď, ať na nás to nejde právě, to nemůžu. Tak to, že nemůžeš. No, protože starter je pryč. A kam se teď poděl? Ne, nepoděl, prostě nefunguje, no. Tak jeď bez něj. Ale co, nebyl, jak můžu automobilu jezt bez něj, když to nesmí, nejde prostě bez starteru. To je předpis. Tak pro jednou se to nezblázní. Bez starteru nemůžu nastartovat automobil, no. Blbý auto. Tak to zkus aspoň. Ale to není nic platný, to já znám. No co tím chceš říct, že to neskusíš? Dobře. Jedna k to, nebo... Poroucháš starter. Ty co teď? No co teď, to já se ptám, co teď? No někdo nás musí otáhnout. Ale kdo? Já někoho poprosím. Dobrý, čert, aby se nám to nepovedlo. Důstojně. Zazvoň. Důstojně zazvoň. A jdeme, jako by se nechumelilo. My taky nejdeme chumelit, ale už tě dřit lekce. No vítám vás, pojďte dál, pojďte. No, pojďte. Dovolte, abych vás představil. To je generální ředitel soudruh Burda z Chotí. To je náš soudruh, ředitel Sýkora, také z Chotí. A teď jsou tady náměstkové, soudruh Kačena a jeho žena, soudružka.
schotí, totiž a soudruh, ekonomický náměstek, soudruh Blažej a jeho žena Blažejová Božena. Dále jsou tu soudružky a soudruzy z družebního závodu z NDR. Soudruh Heinz Hohl a Schotí. Guten Abend. Mahlzeit. No dobře, to byli bakaláři, víš. Ale já ti teď přečtu, co o bontonu kolem stolu napsali už naši předkové. No. Tak, například v roce 1530 slavný učenec Erasmus Rotterdamský stanovil tato pravidla. Před jídlem je dlužno se míti, nechty stříhati a vykonávati všechno to, co by se za jídla neslušalo. No, ano, ano, ano. Například Tycho de Brahe, ten to nevykonal. Ano, ano. Vzpomínáš? Královna zbledla a ten poprask, co byl na dvoře, to bylo strašné. Jediný místečko nezůstalo suché. Ale poslouchej dál. Celé kusy na jednou polikati, to dělají jen čápy a břichopasové. Mokré prsty olizovati, neb o kabát otírati, rovněž nezdvořilé. To lze učiniti ubrouskem či ubrusem. Tak počkej, počkej, Zničko, já se vrátím do dnešních dnů. Schrňme to, co u jídla nesmíme. Tak nesmíme srkat, mlaskat, strkat se lokty, opírat lokty o stůl. Nemáme pít s plnou pusou, brát do mastných rukou sklenice. Ano, nemáme okusovat kosti. A to ani kotlety, i když jsou od kosti nejlepší. Omáčku také nevylizujeme do poslední kapky. Do polévky nefoukáme. No už do úst nepatří. A nepříjemné téma hovoru rovněž. Ale zdá se ti, že těch zákazů je nějak příliš mnoho. Přece jídlo to má být požitek. U jídla má vládnout pohoda. Zdení, víš, co to je připravit takovou večeři pro přátele? Já se nechám poučit. Tak si poslechni, já ti něco přečtu. To napsal jeden velmi moudrý pán. Poslouchej, připravit večeři pro přátele. To znamená položit na pekáč všechnu svou příchylnost, všechnu svou dobrou vůli, všechny své úspory, všechno své veselí a radost a čekat, až se to všechno po třech hodinách vaření pod pokličkou rozvoní parami štěstí. Ale to si četl krásně. Kdo to tak krásně napsal? Autor proslulého gastronomického spisu Edouard de Pomien. Co to děláš? Co to děláš? Proč mlsáš před večeří? Ne, já nemlsám, já jím, já mám hrozný hlad. A taky. A už tady měli dávno být. Hned něco řeknu. Nejenom hostitelé, ale i hosté mají svoje povinnosti. A nejdůležitější povinností hosta je dochvilnost. Víš například, že na návštěvu můžeš přijít nejdříve 2 minuty před stanovenou dobou a nejpozději 10 minut po stanovené době. Víš? Někdo klepe. Že ty si ten zvonek nespravila. Zase já. Dobře, nejme. Ano, promiňte, že jsme vás nechali čekat. Děkuji. Když už nás nevítáte s otevřenou náručí, tak aspoň otevřené dveře bych si vyprosil. Nám totiž pojďte nezvoní dál. Zvonek, pojďte. A než naše hosty seznámíme s bytem, podívejte se na hezkou písničku. Thank you.
naši budou spáti, pak si můžeš zaťukat ti na okno a na dveře. Andulka ti otevře. Až ti naši budou spáti, pak si můžeš zaťukat ti na okno a na dveře. Andulka ti otevře. Já vás všechny vítám v naší televizní kuchyni a než začne Evička Pilarová vařit, tak bych chtěla ještě upozornit, že dnes budeme vařit šetřící dietu. To znamená jídlo pro všechny, kteří chtějí jíst už velmi zdravě, anebo pro ty, které trápí žlučník nebo slinivka břišní. Tak, Evičko, můžete se pustit do díla. Dnes připravím kuřecí roládu. K tomu potřebujeme jedno kuře, sůl, obyčejnou, nebo sůl ajíšio. Jakou? Ajíšio. Pardon. To se dostane kde? Jugoslávské. Ano, to se dostane buď to v jugoslávské prodejně, anebo v některých speciálních lahutkách. Doporučovala bych tuto sůl sehnat, protože jsem slyšela, že šetří játra. Vidíš, tak si to pamatuju, Zdeničku. Pak tady máme krenex, nebo můžeme použít nastrouhaný křen. Dále šunku nakrájenou na plátky, netučný sýr. Emmental, ne? Ano. Pak máme natvrdo uvařené bílky vaječné. Dále žampiony, použijeme buď to z čínské konzervy, anebo můžeme používat čerstvé. Můžeme buď to nakrájet, nebo nechat v celku, podle toho, jak má kdo chuť. A pak tady máme mrkvičku. Hezky dáme doprostřed, protože ono potom, když se to nakrájí, pěkně se to vypadá. Na nás tak hezky podívá z té rolády. A v té skleničce je co, Evičko? V té skleničce je obyčejná voda, protože potom, když si dám roládu na pekáč, zaleju vodou, pokmínuju, vezmu pekáče, dám do trouby. Tak, zkusíme to? Zkusíme, proč ne? Posolíme. Nemusíme solit moc, sůl není zas tak úplně zdravá. Toho krenexu hodně? Toho krenexu hodně, protože vlastně takový člověk, který musí držet dietu, tak nemůže moc kořenit, jako nějaký dráždidla, takový ty pikantní koření, tak on ten krenex přece jenom je takový pálivý a ten dodá dobrou chuť. Tak, pak dáme takhle plátky šunky. Dáme kousky sýra. Asi takhle. Dáme vaječné bílky. To je jedno, jak je poklademe, nebo do středu? No tak já bych je dala do středu, protože ono se to potom líp zabaluje. Mm-hmm. Tak. Trošku žampionku. Mm-hmm. No a nevadí taky malinko té petrželky, protože je to, barevný, je to barevnější, že? Potom ten vnitř. Ale ona i voní, že? V tom. No, je to na chuť velice dobré. Už teď to vypadá báječně. No, chuť. Zabalíme opatrně. Tak teď jsem zvědavá. To bývá vždycky trošku dobrodružství i pro mě, i když už jsem to tedy skutečně párkrát dělala, ale mám na to takový grif a snad mě jde. Potřebujeme něco podržet. Ne, není nutný. Není nutný. Trošičku gryf vidět. Chtělo by to jehlu. Já to s tou jehlou neumím. Mně se líp balí takhle, jak je vidět, tak... Když tady mám vás diváky, tak jsem tak si to jinak nervózní, balí, samozřejmě. Protože já, když jsem na to v kuchyni sama, tak to mám... A manžel takhle odtáčí nit, ne? Ano, ten spolupracuje při vaření. No, teď už je to krásné. Tak, ale musím to zabalit ještě tak, aby ta mrkvička z toho nekoukala. Nitě máme dost. Nitě máme dost, tak to je fajn. Tak. Tak. Když je roláda zabalená, dáme na pekáček. Pokmínujeme.
podlejeme trošku vody. A tuk ne? Ne, tuk nedáváme, to mi právě ta dieta. Přikrejeme, nám to upeče. A bych vás poprosila, jestli byste mi otevřel předehřátou troubu. Tak. No a v troubě necháme tak hodinku, hodinku 10, podle toho, jak trouba peče. Asi tak po 10 minutách bychom se mohli podívat, kolik tam máme vody. Můžeme přidávat vždycky trošku té vody, podlívat to. A po 20 minutách bych doporučila obrátit. A zatímco se nám peče roláda, tak se můžeme věnovat předkrmu. Já používám hodně často lučinu, kterou ochucuji například koprem, nebo krenexem, nebo meruňkovou marmeládou. Meruňkovou marmeládou. Mm-hmm. Tak tady například vidíte vařené vaječné bylky. Do toho dávám lučinu s koprem, trošičku osolím taky. Nebo kdo má rád raději šunku? A ne, zase tak ty vajíčka, tak ten může dostat takový křenový závitek. To zase dám lučinu s tím křenem, zase trošičku osolím, zabalím. No a kdo má rád předkrmy takové sladší, tak může ochutnat plněnou broskev a tam právě dávám do lučiny tu meruňkovou marmeládu a zase to trošičku posolím. No a protože jíme nejen ústy, ale i očima, tak aby to trošku vypadalo, tak ozdobím. Tady dám třeba ten pomeranč, trošku té petrželky, no a tím máme předkrm hotov. Ale na salát jsme zapomněli. Nezapomněli. Já ten salát dělám až úplně nakonec, aby nám zaprvé neutekly vitamíny. Takže, jenom vám řeknu ve zkratce. Operu udělám na takovéto kousky. Tady mám připravený pomeranče, eventuálně grapefruit. Pomeranče do salátu? Ano. Udělám si nálev, cukr, citron, sůl. Každý si udělá podle svého, jak má rád, hodně sladký, slaný a tak dále. Nebo kyselé. No a dám si sem
toto ovoce. Když nemáme grep nebo ty pomeranče, tak můžeme dát třeba, tady nám zbyla broskev, můžeme použít na kostičky nakrájenou broskev. Nebo můžeme dát třeba ananas z konzervy. Tak to jsem ještě nejedla. Teď, když vidím, že už mám připravené toto. Ano, to je v finále přímo. Nechtěla jsem zdržovat přílohama, protože šťouchané brambory každý umí, rýži doufejme. No, já ne. Rýži předpokládám, já že taky. Já si umím šťouchat. No, tak dáme si ty šťouchané brambory, na to dáme kousíček másla, k tomu kopeček rýže. Můžeme ozdobit zase, jak vidíte, petrželkou a těmi žampiony. No a tady z té rolády se na nás usmívá ta mrkvička, co jsme tam dali. A když už je toto všechno připraveno, no, tak dám zálivku do salátu. A hned podáváte na stůl, no a že? Můžeme podávat na stůl. Tak, takže po všech těch dobrotách hezkou písničku. Zahrádce růža pěkně rozkvétá, zalévá ju dívča smutné očima. Růža krásně voní, o žalu nic neví, když odejde milý, bolest nezvojí. Odejde mílí, bolest nezhojí. Zhojí ju slavíček, sladkou písničku. Zaspívá ju milej večer v hájíčku. Při písničce krásné, žalost v srdci hasne. Vrátí ju se chvíle lásky přešťastné. Při písničce krásné žalost v srdci hasne. Vrátí ju se chvíle lásky přešťastné. Ano, čaj, to je to pravé, takové... Děkuju, mě stačí. Takovému vytvoření pěkné atmosféry po jídle a k poslouchání moudrých slov. No jo, ale kde je vzít ta moudrá slova? Ano, teď mi tak napadá, pane Kopecký, my jsme vás oznámili jako baviče dnešního večera. Tak to jste si vybrali toho pravého, bavič, já bavič. Za prvé, to, že jsem málo mluvil, to je dobré znamení. Když se u jídla málo mluví, to je dobrý znamení. Ano, to znamená, že to jídlo zaujme natolik, že už není důvod moc tlachat. Za druhé, když jsem dneska přijímal vaše pozvání, tak jsem si předsevzal, že se jednou pokusím být dobrým společníkem. Jo? No co je to dobrý společník? Ten, kdo naslouchá druhým, ne ten, kdo mluví sám pořád. Dobrý společník je ten, který poslouchá ty druhé. No, moudrá slova. Krásně jste se z toho vylhal. No, ale jednu věc musím říct vám, pač to vy nemůžete vědět. Já jsem pochopitelně netušil, že vy vaříte, že to vaše hobby, jo. Jsem nemohl vědět.
A víte, jak jsem se to dověděl? Naprostou náhodou. Byl jsem před několika lety na vašem koncertu a narváno tam bonár, napraskal zál, vy zpíváte, já jsem tak tísním, vy zpíváte, zpíváte a nejenom slyším, tam o té mládeži, jak někdo povídá, Hergot ta vaří. Teď jsem se zarazil, říkal jsem, tak ona ještě ke všemu vaří. A dneska nám to potvrdí. Mimochodem, promiňte, chvilku budu mluvit o sobě teď, jo? Jenom krátce. To vy nevíte zase, já mám vředy želudeční. No bude mi jsem u divadla dlouho, že jo? U divadla pár let musím mít želudeční vředy. Není li sám ze dřeva. Já mám dva vředy velikosti čočky. Erwin a Hugo se jmenujou. A občas velice zlobím. Hlavně na podzim a na jaře. Jo, ale já jsem se rozhodl, že budu ignorovat a doufám, že oni se urazejí a že řeknou, tady není pro nás živná půda a to. Ale je to strašné, protože já bych nic de facto nesměl. Alkohol nesmíte, kouřit nesmíte, rozčilovat se nesmíte, nic peprného nesmí, no nic, tak to, co vlastně smím. Ale čaj můžete. Čaj smím, jo. A, ano, ano, čaj ano. No, to je taky takový no, tak kousek pořád, jídla. Pořád čaj zase. Zdeňčko, počkej, já se chci zeptat, a jak vy na tom jste s vařením? Já nevařím. Vůbec? Ne, ne. To si neumíte no, ne, no tak, no, no. Já tak umím uvařit vejce na tvrdo, pochopitelně čaj, namazat chleba, to dovedu, no. Že jo. No to už je celkem to, jídlo, to už. A tím to končí, jo. Tím to končí. No proč bych si vařil, vždycky mám někoho kdo mě uvaří, že jo. No, důležité je přinést to jídlo, koupit to jídlo, ať vaří někdo jiný. Takže my vám moc děkujeme za hezké popovídání a než přijde další host našeho pořadu, hezkou písničku. Pohleď, milá, na ten stromek zelený. Keď je pěkný, každý z něho dokáď chlapci neokusá tvej sama ostaneš, kam se jenom duša moja poděješ. Já se hodím do tej bystrej vodičky, kde se peru drobné ryby kačí. Nemosíťa, moja milá, mrzat svět.
Teď mi dovolte, abych mezi námi přivítala pro dnešní večer odborného poradce, odborného učitele, šéf kuchaře v hotelové škole ve Velkém Meziříčí Jiřího Peterku. Děkuji. Dobrý večer. Já jsem se vás chtěla zeptat, než samozřejmě zhodnotíte jídlo, co vás na tom nejvíc zaujalo a co se vám nejvíc líbilo? Je to těžké, protože těch věcí, které mě zaujaly, je hodně. Mám i své výhrady, nebo z odborného hlediska výhrady, ty řeknu později. Napřed to hezčí. Takže, líbila se mi skladba surovin, které byly použity, které jsou pro šetřící dietu typické. To jsou sýry, omezení tuků, pokud je používáme, tak jedině rostlinného původu. Dále kuře, které je maso dietní, že bez, téměř bez tuku. Co se mi dále velice líbilo, tak byla zručnost paní Pilarové. Se klaním, protože vykostit kuře umí. Mladý kuchař neumí, starší ano. Je to velice obtížné. Dále se mi líbila kombinace zeleniny a ovoce, myslím teď na ten hlávkový salát s grepem. To bylo zajímavé. To bylo vynikající. Chuťově to jsem si tak pochutnal, myslím, že i vy ostatní. Mm-hmm. Když není grep, dá se použít jablko, pomeranč, banán, pokud se sežene. A co bych měl za výhrady? Pro méně zručné hospodyňky, které poslouchají tento pořád, bych mohl nabídnout přípravu toho rolování v tomto smyslu, že místo špagátku nebo nitě bych použil alobalu. Mm-hmm. Což toto rolování s tím alobalem je velice snadné. Výsledný efekt je ten, že roláda je hladká, stejnoměrně se propíká, tudíž jsme spokojení i my, i hosté. Ano. Tak to. Takže vlastně děkujeme. Thank you.
Děkujeme našemu odbornému poradci za jeho hodnocení, Evičce Pilarové za vaření, našemu milému hostu za pobavení a jestli se vám líbilo u obrazovek, tak přijďte k nám na večeři. Naschledanou. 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 Padá rosenka, spalí by moje očenka, spalí by moje, spalí by tvoje, spalí by oni oboje, spalí by moje, spalí by tvoje, spalí by oni oboje. Padá, padá pozdravení na stokrát.